Firma V-Knives doplňuje nabídku zavíráků o několik modelů, které nejsou nějak objevný, ale je to klasika osvědčená. Oni nijak až na výjimky nevybočujou. Tady je použití FRN a chromolibdenky 5CR14 molybden vanádium. Velice lehký chod, já si myslím, ono to v popisu není, ale myslím si, že tam jsou kuličkový ložiska. Tak už i v noži pod tisícovku se vešly. Ferrano dává nízkou hmotnost. Jak už jsem říkal, co se tvaru týče, nic objevného, ale někdy je to spíš k dobru. Chod je fakt lehoučkej, bez vůle. Možná malinko ještě přitáhnout čepy.